Ahoj, lidé dobří. Tak se mi zachtělo udělat si luxusní kávičku. Použiju na to smoothie maker. Tady si dám do nádobky mléko. Mám tady na to připravenou sklínku. Do toho mléka si dám dávku cukru. Ždíbínek z kořice. Tak na špičku lžičky. A něco instantní kávičky. Půl lžičky si dám já. Tak. Zavřem nádobku. Trošku to mixnu, tady s tím trošku uhnu, Tome, pojď blíž, divode mě blíž. Tak. A jdem na to. Ještě jednou. Tak. Se předveď. Se hlídá. Tak. Není to paráda. Co? Naše luxusní kávička. Mléčná kávička. Dobrou chuť.